V dnešním Fortniteovém videu si ukážeme spoustu novinek, které nás čekají v následujících dnech, týdnech, taky se pohlídneme za novým největším FNCS turném roku 2023. No a taky si řekneme něco o tom, co by se možná mohlo stát ze strojem času v následujících dnech. Každopádně ještě než se do toho pustíme, tak nezapomeňte hodit palec nahoru, no a pokud vás zajímá Fortnite, Fortniteový líky a všechny možné informace, tak si nezapomeňte zkontrolovat odběr a zvoneček, ať neprošvihnete vůbec nic, co se týká Fortniteu. Čím začneme v dnešním videjku, tak je samozřejmě Kado Tornu v stroj času, který se objevil v posledním Fortnite Mers updateu Eclipse State. No a v tady tom stroji času vidíme i datum. No a ten datum je datum spuštění Season 5 Chapter 1. No a v následujících pár týdnech by tady ten stroj měl mít dokonce tři fáze, který my uvidíme samozřejmě na Fortniteové mapě. Fáze první, tak je teďkon, je teďkon ve Fortniteu a je to to, že ten stroj času je právě v v Eclipse Stateu, no a chrání ho tam samozřejmě Kado Torn. No a v druhé fázi to vypadá tak, že by měl být stroj času ve Frenzy Fields, a dost možná z důvodu, že ho ukradne doktorka Slounová společně s agentem Jonesem nebo Nolanem Chancem. No a já jsem zvědavý, jaký budou další příběhové questy, protože v těch právě bychom měli tady ten stroj času krást. No a když budeme mít ten stroj času ve Frenzy, tak kolem toho stroje času by se měli začít různě objevovat věci ze Season 5 Chapter 1. No a potom nastává poslední fáze toho stroje času a a ten stroj času by v tady té fázi měl zmizet, nikdo neví proč, nikdo neví jak, no a pravděpodobně se tady ten stroj času společně s těma různýma věcma, které byly kolem něj, přesunul právě do chapter 1 season 5. No a zanechal po sobě vlastně rozházený stoly. No a pravděpodobně nám tady ten stroj času bude přenášet věci ze season 5 na naší mapu a nebo naopak my se přesuneme za tím strojem času na season 5 chapter 1 mapu já osobně si myslím, že ta mapa bude nějaká taková promíchaná něco z chapter 4, něco z chapter 1 jsem zvědavý třeba na loot pool a jsem zvědavej samozřejmě jak to bude příběhově udělaný, Epic game Začali testovat verzi 27.11. Což je verze, která by měla právě obsahovat live event. No a ten live event by se měl odehrát kolem 4. 12. 4. prosince pro slováky decembra. Takže už za nějaký necelý dva měsíce by jsme měli mít konec téhle sezony, konec té další. A dokonce ještě live event před Chapter 5. Jeden z největších tvůrců Ninja tak řekl v podcastu, že byl pověřený od Epic Games, aby pro ně udělal reklamu. No a ta reklama pravděpodobně bude právě na Chapter 5 a nebo na poslední sezónu Chapter 4. No a další z který má svůj skin taky ve Fortniteu Cypher PK, tak taky řekl na svém streamu, že měl návštěvu z Epic Games a udělali společně nějaké skvělé video, což pravděpodobně bude něco podobného jako s Ninjou. No a taky jsme se dozvěděli v pomoci líku, že listopadová Fortnite Crew by pravděpodobně měla obsahovat dva skiny. Jeden z nich by měl být tady ten Draco Dueler. No a když už jsme u těch skin tak to vypadá, že v nejbližší době se nedočkáme Jacka Skellingtona, protože Jack Skellington byl vymazaný z oficiálního blogu který vydali Epic Games v rámci Fortnite Mare toho updateu. No a pravděpodobně se teda dočkáme v nejbližší době Michaela Myerse, ale uvidíme, jak to bude s Jackem Skellingtonem kolem 30.10. by měl být nějaký film nebo seriál, který by ho měl obsahovat, takže možná z toho důvodu ho teď odstraňuje a pak ho zase přidají. No a taky se v dnešním videjku musíme ohlédnout za největším turnajem roku FNCS Global Championship, kde si vítězové Cooper a Miro odnesli víc než 1 milion dolarů. Je to fakt obrovská částka, schválně mi dejte vědět dou do komentářů, co byste udělali s 1 milionem dolarů. V rámci této turné bylo spoustu kontroverzí, jakože třeba jednoho účastníka diskvalifikovali z turné za to, že si upravil vlastně na svém monitoru nějaký brightness, nějaký prostě světelnosti a tady ty věci, což se nesmělo. No a taky třeba tam lidi si hodně stěžovali na to, že to bylo obrovsky zalagovaný a že to lagovalo víc než když hrajou online. Samozřejmě vítězové jsou spokojení a ty, kteří jsou poražení, tak vždycky tam hledají nějakou chybu. Fortnite je za mě mega oštěstí a v rámci tady těch FNCS si myslím, že by se mělo hrát víc než 6 her, protože těch 6 her, když se podíváte na mapu, kde vyšla zóna ve finále, tak skoro všech těch 6 her byla ta zóna ve finále kolem těch výherců, no a je to samozřejmě velký RNG, takže kdyby se hrálo víc map, tak by to třeba tak náhodný nebylo. No a v rámci toho FNCS Global Championship, tak byl taky takový program a to bylo vystoupení skupiny Two Friends, no a v rámci toho vystoupení, tak v pozadí běžely různé obrázky, no a byly tam věci, které už můžeme znát i z Fortniteu, jako třeba půl měsíc, nebo tam byl chrom, láva, Midasova ruka a další, což možná nám může nasvědčovat něco, co by mohlo být do nové sezóny a nebo taky to nebude mít vůbec nic společného, to uvidíme. Líkeři taky líknuli novou možnost a to je prodávání věcí, které vytvoříte ve Fortniteu, něco podobného jako máte Roblox Marketplace, ale tohle by mělo být hlavně zaměřený na Fortnite Creative. Neví se ještě, jak přesně to bude fungovat, jestli to bude fungovat tak, že vy vytvoříte nějakou danou věc a budete ji prodávat na svojí mapě něco jako Game Pass, a jestli to bude fungovat tak, že vytvoříte nějakou texturu a tu pak budete prodávat ostatním kreatorům, který ji budou moct používat na svých mapách. Každopádně díky tady té možnosti pravděpodobně budeme moct vydělat nějaký ty výbaxy a nebo nějaký ty reální peníze, asi tam budou dvě možnosti, některý třeba pro ty creatory, který už mají support the creator, mají Fortniteový mapy a některý právě pro ostatní podobně jako je tomu v Robloxu no a taky je líknutý Creative League na ID nového ostrova, který pravděpodobně budeme moc využít jako základ pro naše kreativ mapy a měl by to být právě ten ostrov, který je chapter 1 Fused, no a měli bychom se ho dočkat právě v další sezóně, možná v další chapter. Je zajímavý, že vždycky se jenom poměnilo ID a udělal se update na ten ostrov, když jste chtěli právě na ostrově, na kterým my teď hrajeme. No a teď je vytvořený úplně nový ID, takže to vypadá, že opravdu se dočkáme úplně, ale úplně novýho ostrova. Jsem na to na všechno hrozně moc zvědavej, nová sezóna nás čeká už za pár týdnů. No a samozřejmě budu rád, když budete u toho, tak si nezapojte skontrolovat odběr, skontrolovat zvoneček, ať to neprošvihnete. Dole v popisku máte všechny potřebné odkazy, je tam odkaz na náš merch, je tam odkaz na Instagram, je tam odkaz na Discord, tak se tam všude popřipojíte. tak je tam odkaz na ozu, tak nezapomeňte, když budete na oze cokoliv kupovat, použijte ten odkaz, moc mě jim podpoříte a můžu díky tomu dělat tady ty videjka. Stejně tak, když budete hledat cokoliv na internetu, tak v přes heurejku v popisku taky mě tím moc podpoříte. Podívejte se na ostatní videjka a těším se na vás u dalšího videjka nebo streamu. Díky za všechno a čau čau.